Rehabilitační ústav Kladruby je odborný léčebný ústav zaměřený na poskytování komplexní rehabilitační léčby pacientů po úrazech a operacích pohybového a nervového systému. Leží v zachovalé přírodě na okraji Vlašimské kotliny poblíž obce Kladruby. Od podzimu 2019 zde probíhala rekonstrukce jednoho z pavilonů, v jejímž rámci byly nainstalovány stropní sálavé panely od firmy Cendr, které budou využívány pro chlazení jednotlivých pokojů pro pacienty. V této budově byl použit stropní sálavý systém, který lze použít jak pro vytápění, tak i pro chlazení. V tomto případě to bylo pouze chlazení. Jedná se o pokoje vyšší kategorie, protože tam jsou samostatné koupelny a šatny u těch místností. Jedná se o sálavé chlazení, je to tedy systém bez pohybu vzduchu, což pro obyvatele těch místností je daleko příjemnější, nežli v případě, kde se pohybuje vzduch. Tyto výrobky jsou od firmy Cendr, jsou to aktivační moduly, které se prodávají pod názvem PAM. Jsou to vlastně prvky, které se skládají z měděných trubek a roznášecí plochy z hliníku. Velkou výhodou je samostatná montáž, kde ta montáž je rozdělena mezi topenáře a mezi sádrokartonáře. Ten sádrokartonář připraví závěsnou konstrukci v rozteči u hladkých sádrokartonových desek v rozteči 500 mm, nebo pro děrované nebo perforované sádrokartonové disky, tam je ta rozteč potom 333 mm. A jakmile tato konstrukce je připravena, tak přijde topenář, který zavěsí tyto moduly pomocí takových jednoduchých háčků. Ta diska je kousíček pod tou závěsnou sádrokartonovou konstrukcí, aby až sádrokartonář bude připevňovat tu sádrokartonovou disku, aby ten kontakt byl co možná největší, aby tam nebyla žádná vzduchová mizera, která by sloužila jako izolant. Takže to je velká výhoda, protože ten topenář propojí tyto aktivační moduly s potrubím, odtlakuje a v případě, že je všechno v pořádku, se nechá ten celý strop potom zaklopit. Tento systém se dá použít třeba i u rekonstrukcí, kde nemáme dostatečnou výšku pro zhotovení podlahového vytápění. Dá se použít třeba u podkrovních místností, kde máme třeba šikmé stropy. Jak jsem říkala, dá se s tímto systémem jak topit, tak i chladit, což je velká výhoda oproti podlahovému vytápění, s kterým také částečně můžete i chladit, ale pro to chlazení je samozřejmě lepší, když ty aktivační moduly jsou nahoře pod stropem, protože ten teplý vzduch vlastně stoupá nahoru, tam se ochladí a padá zase dolů, takže ta účinnost při tom chlazení je vyšší. A tou výhodou je vlastně to, že máte jeden systém. Máte systém jak topení, tak i možnost chlazení, což se třeba nabízí i v rodinných domcích dneska při používání tepelných čerpadel, které můžou jak topit, tak i také chladit. Velkou výhodou právě třeba i u rekonstrukcí je to, že ty elementy jsou velice lehké díky tomu materiálu, a dají se velice jednoduše vynášet třeba až do horních pater i bez výtahu. Pro toho topenáře, což je naše cílová skupina, je toto velké usnadnění při té montáži. I to propojování je velice jednoduché, používáme k tomu nástrčné tvarovky, které se propojují potom trubkou, takže ta montáž je velice, velice jednoduchá. Tento systém, pokud se dá používat pro maximálně u vytápění do teploty 50 stupňů Celsia, teploty přívodní vody, i když tato teplota se ne vždycky používá, záleží samozřejmě na výšce těch prostor a u toho chlazení se musíme pohybovat v teplotách nad rosným bodem, to znamená minimálně 16 stupňů teplota přívodní vody. Všiml jsem si, že byly použity speciální desky od firmy Rigips s příměsí grafitu. Z jakého důvodu? Tyto desky jsou určitě k doporučení, protože mají vyšší tepelnou vodivost a tím také lepší tepelné nebo chladicí výkony. Ten koeficient tepelné vodivosti by se měl pohybovat od těch 0,3, možná někde do 0,5 W na čtvereční metr a Kelvin. A jak hodnotí práci se sálavými stropními panely pan Josef Šelepa z instalační firmy Još? S těmito panely se pracuje velice dobře a ta montáž je opravdu rychlá, protože plochu, kterou jsme tu instalovali, se nechala udělat za hodinu. Čili když to vezmete na plochu, která bychom točili podlahové vytápění na zemi, tak urychlení je plus minus o hodinu až dvě rychlejší proti vytápění klasicky na podlahu.